Zase jednou z kina, tentokrát ze Dne nezávislosti 2. Pokud jste vyrůstali v podobné době jako já, tak Den nezávislosti 1 byla taková akční velkolepá pecka, ve které jsme si všichni užili tu masivní destrukci, ale na druhou stranu je třeba si přiznat, že ten film hodně zestárnul. Dvojka v tom případě působí jako takovej update. Když to vezmeme kol a kolem, tak v tom filmu není o moc nic moc jiného, než jsme viděli v té jedničce, akorát je to všecko v takovém modernějším kabátku. Zase je tam taková ta první půlka, kdy je všechno tak jako lehce tajemný, trošku více pracuje s tím žánrem sci-fi, kdy tak jako odhalujeme, zjišťujeme, co se vlastně bude dít a jakmile se všechny takový ty charakterní jednotlivé linky střetnou v nějakém určitém místě ve Spojených státech, protože kde jinde než ve Spojených státech, tak začíná velký akční finále, kde prostě všechno bouchá. Tentokrát to není pomocí modílku, ale digitálně a nějakým způsobem se lidstvo s těma mzákama vypořádá. Tato část podle mě není tak zábavná jako ta úvodní část. Dohromady tomu samozřejmě škodí občas taky dost strašlivý dialogy, kdy postavy ze sebe vypouštějí věci, které by se měly stydět vypouštět. Ale kol a kolem, občas je to prostě fajn vidět lidstvo, jak odloží všechny spory, spojí síly a jak říkají sami postavy, nakopá mzákům prdel. Takže jestli jednou za čas máte rádi nějaký takovej prostě popcorn, u kterého si dáte ten popcorn kolu, vypnete a kouknete na Jeffa Goldbluma, jak hláškuje, za asistence mladých borců, který nejsou žádný Will Smith ani žádný Jeff Goldblum, ale docela jim to jde. Liam Hemsworth má možná dokonce tady svoji životní roli, řekl bych, konečně z něj vymáčkli trošku něco víc. Tak v tom případě, jestli vás tohle to láká, určitě tomu dejte šanci, myslím si, že zklamaný byste být neměli.